Hlavním úkolem je mentoring iráckého letectva při provozu a výcviku na letounech L-159 Alka, s kterými má české letectvo dlouholeté zkušenosti. Takže naším úkolem je předávat tyto zkušenosti iráckému letectvu, aby jsme napomohli jejich úspěšné integraci letounů do jejich letectva, bezpečnému letovému provozu, ale hlavně v aktuální době napomohli úspěšnému bojovému nasazení. Pozičně organizační struktura je dělená na dvě místa, většina toho týmu hlavní úkol plní tady na základně Balát, jednoho člověka, styčného důstojníka máme umístěného v Bagdádu na velení koalice. Zde na základně, obecně řečeno, je to rozdělený ten tým do tří odborností, do tří funkcí. Hlavní samozřejmě je skupina mentoringu, mentoring pilotů a mentoring technického personálu iráckého letectva. Další skupina zabezpečuje provoz leteckého poradního týmu, co se týká formy logistiky, hospodářského družstva, příprava stravy a samozřejmě údržba komunikačních systémů a spojení. Třetí skupina zabezpečuje ochranu jak celého týmu ve formě force protection nebo close protection, ochranu jednotlivců a jednotlivých týmů mentorujících irácké letectvo na jejich pracovištích.